Má římskokatolická církev stále v České republice exorcisty? Jo. A jak byste vysvětlil jejich práci? Já si to teda neumím no, popravit tolik představit, tak jestli byste i mě to mohlo nějak vysvětlit. Uh, tak já bych, že to je služba, ne práce. Je to spojený zase s tím, že musíme jít na nějakou úroveň duchovní. My věříme, že existuje Bůh a věříme taky, že existuje Boží nepřítel. To znamená osoba, která proti Bohu stojí a která dá se nějak pojmenovat? No ďábel. Jo, já to nerad nějak jako takhle říkám, ale a to ono to je, to je krásný, když už se řekne ďábel, tak je dobrý říct jako z čeho vzniká slovo ďábel, že ďábel je řecký slova diabolos, což my známe třeba diskobolos, že diskobolos hmm. je ten co hází diskem. Hmm. A diabolost je to předložka nebo předpona dia znamená rozdělovat. To znamená on rozhazuje ty lidi od sebe, že? Jo, on je ten, který právě dělá tože ty lidi jdou od sebe. Takže to je ten otec lži, jak je řečeno taky v písmu, ten, který vlastně rozděluje. Takže to je ta opozice, která věříme, že je slabší než Bůh a Kristovou smrtí a zkříšením je definitivně už odsouzena k tomu, že skončí, ale ten proces toho, kdy má ještě moc, existuje. A my věříme, že jsou situace, ve kterých člověk může do svého života z různých důvodů tohodle rozhazovače teda pustit zcela vědomě a pak se můžou stát věci, ve kterých se stane na něm závislej. Nějakým způsobem. Jako, jo, jako řekněme, opatro, vejš, teďka to je duchovně, jako v okamžiku, když se rozhodnete, že eh, budete brát drogy, tak těch okamžik, ve kterým už jako říkáte, že to máte pod kontrolou a nemáte, tak jako v podstatě něco podobného. Je to stejný princip. Je to závislosti ve který vás ta věc ovládá. Na rozdíl od drogy, která je sama v sobě věcí, tak bohužel tady to už je něco, co taky jako opravdu má v sobě tuhle tu dramatičnost toho, že proti tomu Bohu se vzepřel. A v té chvíli my věříme, že je potřeba se za toho člověka modlit docela intenzivně a explicitně, protože sám to nemá už úplně v moci. Takže to je exorcismus. Hmm. Jste... Ale já jenom to řeknu věc, ale protože to je fakt jako na hraně, jo? a samozřejmě my známe spousty filmů a takové těch šíleností kolem, jo? a je kolem toho opravdu mnoho věcí, které můžou být velmi bláznivý a praštěný a, a zlí a, a zneužitý a tak dále, tak je to jedna z věcí, která je nejstriktněji kontrolována v církvi. To znamená, například exorcista je někdo, kdo vlastně může se modlit jenom na přímou rozhodnutí biskupa s přímým nějakým. Takže jako to je věc, která je kontrolována nejextrémnějším dohledem. Nebo? Jo, jo. No, no, takže to... vy jste zažil třeba práci exorcisty? Uh, jo. Takže jste byl přímo třeba tu, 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 na, tom, jo, na, tom, na tom místě? Jo, jo, jo. Jako nejsem tam, ale jo. Jako nejste tam, ale... Jo. <laughs> ne, ne, nejsem tam, jako že bych pravidelně... Jako to, ale A byl jste někdy ale byl jsem u tom, na jo. vymítání, ano. jestli to tak můžeme nazvat. A ano. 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 jak to probíhá teda? Jsou to modlitby. A co, co to bylo za případ, jestli to můžete říct? Uh, víte co o tom? Zkrátka ten člověk byl v nějak... Jako, drogově závislý ve smyslu... A travejš. Teď, to, teď neříkám, že na drogově. Jo, ale byly tam nějaké věci, které nebyl schopen zvládnout. Hmm. A samozřejmě zásadní problém, který v tomhle tu je, rozlišovat, kde je rozměr nějaký psychiatrický. E, Dobrá, jo. To je vždycky strašně složité, že je potřeba tohle dělat společně s lidmi, kteří jsou odborníci. Není to něco, co by. Takže jako to je opravdu velmi, velmi striktní věc, ale já nejsem ten, který řekne, že to je blbost. Ta věc, já jsem, nebo zažil jsem, že existuje. Zažil jsem i situaci, opravdu osvobození toho člověka. Jakože to pomohlo. No samozřejmě. No. Jo? A zažil jsem, že to, když to je v naprosté diskrétnosti, jako, tak to najednou může člověk strašně zlepšit život. Hmm. Ale že jakmile se kolem to začnou dělat jakýkoliv show, jakéhokoliv typu, tak to vždycky je pro hmm. Takže proto. Jo. Mě zaujala pasáž právě z knihy Biskup na Snowboardu, jo. Kterou, jo. Jo. kde jo. s váma dělá rozhovor Martin Veselovský. Yes. A tam je. Uh, váš citát. Umím si představit, že když si malé děti na táboře hrají na vyvolávání duchu, je to v podstatě nevinná blbost. Ale umím si také představit, že si někdo vyvolá reálného nadpřirozeného ducha, který zrovna nebude ten dobrý. V prvním případě se jedná o něco neškodného, ve druhém případě si člověk zahrává se silami, které jsou silnější než on. Kdyby se teda takováhle situace podle vás stala, tak to je případ třeba pro toho exorcistu. Víte, co tam jde o to, že jedna věc je zahrávat si. A druhá věc je, kdy právě, jo to je jako, když to řeknu takhle, dát si jednou kokain je něco, co už teda fakt jako si zahrávám. Hmm. Jo? Ale jestli jsem závislý, že už pak jako nejsi, to je druhá. A exorcismus je ta věc, ne, že si dám jednu kokain. A já říkám, hele, nedávej si ho, protože tam fakt to už nemáš pod kontrolou. Hmm. Jo? Ale to, co mluvíme o těch průšvizích tohle duchovně hmm. typu, to je, že člověk už na tom jede tak, že jako fakt neví jako nic. Jo, když to tak řeknu. A myslím, že ta přirovnání s tou drogou je v tomhle směru docela jako adekvátní. Mě by zajímalo, jako do jaké míry vy jste říkal, že se musí vlastně velmi opatrně a že se to dělá všechno ve spolupráci právě třeba i mm. nevím, si ze zdravotník nebo s někým jo, z psychologů jo, třeba. Jo, jo, jo. Tak v dnešní jako moderní medicíně, chápu to historického hlediska, kdy prostě ta medicína nebyla, nebyla na takový úrovni, tak prostě lidi, když se nedokázali něco vysvětlit, automaticky to třeba zařadili, prostě že posedl ho démon, Jasný. posedl ho ďábel a tak mm. dále. V dnešní celkem moderní na dnešní poměry, moderní medicíně, si myslím, že už spoustu věcí. Troufnu bych si říct, že 99% věcí dokážeme nějak jako vyřešit takhle právě jako racionálně. Tak uh, si říkám, do jaký míry to muselo zajít, aby tam byl lékař, psycholog a ještě nějaký další lidi, kteří by prostě řekli, tomu člověku nedokážeme pomoct, protože on je zdravý, není, není, nemocný. Ne, on nebo není jako... třeba zdravý, on je třeba i psychicky nemocný. Ale jsou tam nějaké oblasti, do kterých najednou ten psychiatr nemůže. Jo? Jako, víte co, to, to je jako opravdu to je hodně komplikovaná věc. Obecně uh... A není to o tom, že to je doznačný míry buď a nebo. A je to jenom u věřících lidí? Ne, ne, ne. Ne, ne, jako bohužel tohle je věc, s kterou když si zahráváte, tak jako se může stát i u lidí, kteří jako v podstatě nemusí být jako čistě věřící. Takže vlastně ten exorcista by mohl de facto jít i za člověkem, a to, se, to se který není... No ne, tak on za ně nechodí. lidi chodí za ním. Že, jako ta situace je přesně taková, že někdo je jako je, tak zouf, je v nějaký situaci zoufalý, hmm. že a jako my nikde nemáme. Rozumíte, třeba to je tak, že opravdu jako najít možnost se přihlásit k máme relativně vědomě velmi, velmi skovanou. Jo, přesně si důvodu. Jo, ale existuje a, a je tam nějaký jako, několik filtrů, jako, a pak teprve ten člověk se nějak dostane k tomu jako k tomu Já jsem uh, myslel, že pak už by musel jako pomoct, že to nebylo, že by no, ho jako vyhledal ten no, exorcista jasný. sám. No a to potom si... tam je několik ještě rovin, který hledají, jestli uh, opravdu my věříme, že v té chvíli ta modlitba má nějaký smysl tohohle typu. Jo? A já s váma souhlasím. Možná bych to dal na 97 a ne 99, jo? Ale já mluvím o 3 a 97 jasných. Hmm. Jo. Ale jestliže já, to, že jestliže věřím, že existuje Bůh, který je dobrý a který stvořil svět, a máme v Biblii taky, že existuje ten rozhazovač vedle, který je reálný a který to, tak jako nemůžeme z principu říct, že tohle ne, nebo minimálně já to neumím říct, že ty 3% tam nebudou třeba. Já si hmm. snažím v hlavě jako nějak tak srovnat, proč by měl dňábel jako nějaká takováhle jako oproti běžnému člověku, obrovská jako osobnost, která vlastně je někde jako v nějakém podsvětí a v pekle, tak jak, proč by si vybral jako zrovna takhle jako obyčejného člověka, řadového, jak ho ovládne, co by co bys toho jako měl? Tak Bychom měl jako... Teď jsme v nějaké teoretické rovině. Pojďme to zkusit, ale jenom vzít, myslím, že jenom naznačíme. V okamžiku, kdy tady je pozice někoho, kdo zásadně jako stojí v opozici vůči dobru, tak ta snaha jakoby tam, kde to jde, tak si postavit tu svoji pozici si myslím, že existuje. Jo? To, je jako, to je opravdu... Víte co, A já musím říct, že pro mě pozice jakoby zla, teďka řeknu, a potom potažmo i teda nějakého personifikovaného zla, se stala naprosto jako blížší, až teprve, když jsem zažil šilenství právě těch válečných konfliktů. Jo? Že do té doby jsem měl jako představu, že to zlo je takový, že někomu nadávám, jo, nebo že právě se podívá na porno. Jo. Rozumíte? A když pak vidíte jako to, že, někdo je, že tady existují situace, ve kterých se ničí jakákoliv naděje na dobro a nějakou blízkost a jako úplně jakoby, s takovou jako hnusností, že ten zlej není ten, střed, že to je nějaký rytířský souboj, který jako, kdo vyhraje, ale že to je vlastně opravdu ta nejproradnější forma zla. A jako musím říct, že v tom válčím konfliktu si na něco sáhnete, protože tam ten, to zlo je puštěný z řetězu. Jo. Tak teda já od té doby musím říct, že jako to, že existují 3% s tím jako fakt nemám problém Jakoby, jako v rovině víry, ale i zkušenosti. Teda, no.